Přátelé, já vás zdravím. Jsem na zahrádce v Kolíně. A myslel jsem si, že od té doby, co jsem tady nebyl, tak třeba jim to došlo, že by u nádraží mohla být nějaká pěkná hospoda, ale zatím to nikomu nedošlo. Takže pořád je to asi kilometr od nádraží, kde začínají ty hospůdky. A ono jich tady už moc není teda v Kolíně. Jo, myslím si, že dřív jich bývalo víc. A co jsem takhle obešel, tak si myslím, že jsem si vybral, jako já se vždycky snažím si vybrat tu pro mě nejlepší, jo, takže si jim to myslím i teďka. Nečet jsem recenze zatím, jenom jsem prostě stačil zhlídnout, že mají 4 z 5, jo, což není úplně jako excelentní, ale někdy se to stane. Ale já jsem si dal špagety s boloňským ragú a myslím si, že to bude jídlo, které mi bude chutná. Bude úplně v pohodě. Přiznám se, že já už jsem ani moc hlad neměl, jo, protože jsem je dneska na tý jedlový. Ale zase jsem si říkal, že když už jsem tady, tak aby to nebylo jenom, že si tady dám pivo, ale že vám něco ukážu k jídlu, ale třeba už bych, rozhodně bych teďka nedal něco jako s knedlíkem, že jo, takže jsem rád za ty špagety. Takže takhle nějak to tady vypadá. Jak vidíte, jsou tady lidi na zahrádce, takže já tady asi teďka nebudu nikde jako běhat s foťákem, s kamerou a nebudu už to tady filmovat nějak jako z jiných stran. Já prostě tady jenom takhle filmuju od svého stolu. A jinak tamhle si, tam stejně není vidět dovnitř, tam je restaurace, ale teďka samozřejmě byla úplně prázdná, jo. Teďka prostě každý takhle k večeru chce sedět na zahrádce. Takže ode mě je to všechno, přátelé. Takže já vás zdravím z Kolína. A mějte se krásně. Čau. Ale hlavně mu naspadla úplně celá. Úplně celá. To není možné, aby...